Takže čus, bus, tady byl tu svět nás u dalšího pokračování hry Seven Days to Die, den 14. Vlastně noc 14. Neboli horda. Aha, já svítím. To ta svině zase zhasla? Do prdele, zase ta motorka zhasla. No, hele, už nám tady někdo padá na kebuli. No, co jsem si všiml, tak mě... Či zapnutí nahrávání spadne hra. Hele, zase něco spadlo. Vy mi skáčete na hlavu? Nebo co to má být? Jo, a včera, když jsem vypnul nahrávání, tak... nebo... v předchozím díle... tak jsem... Co to je, ty vole? Už mě spadla na hlavu, nebo dolů rovnou mrtvola. To je nějaký podivný. No počkej, já nechci trefit ten sud ještě ne. Podajme tady rovnou mrtvoli ze zhora, to je divný. A zase máme bouřku na hordu, ta byla i minule. No tak spajky už jdou do hajzlu, koukám. Že se nebudeme určitě nudit, ale... No tak, neničte mi ty spajky. To bude plno šípů skrz, že mi to neublíží, jak už jsem zjistil. Tak, udělej hají. A hačiča. Proč se furt hejbeš, čuze? Tak, už je po ní, paráda. Je to ta copatá, nohatá. Teď nevím, jestli se do ní trefuju nebo ne. Jo, teď jsem se trefil. Psycho, už tady nějaký příběh. No, ty spojky moc dlouho nevydrží teda. A už tady máme další sebranku. No počkat, snad mi to nerozbijete, ne? Je ti fakt, že jsem to udělal jen tak. A cena těch klasických spajků jako... Měl si spajku 1000 dřeva, to se mi zdá trošku moc, to si malinko žvejko. Ovšem, jestli to není chyba, nevím. Tak. Sakryš to měšte. A tak vidět tady je. Baťuška, že jsem ještě neviděl, pána s batohem. Tak. Jo, hezky. Segra dostala přímo do kebule. Očekal jsem, že jich přiběhne víc naraz, teda. Po hordě se pak budu muset podívat na druhou stranu. Co se to tam vlastně děje? Tak, lehni, svíňo. Ty taky. Výborně. Topinkovač. Jo, dal bych si topinku, čeče. Nemáš sebou? Už pečeš i za běhu. No, on ještě žije. Tak, už nežije. Hej, vážení, já se nudím. Tak. Ty vole, ona to přežila, ta svině, jo. Jak je to možný? Ty vole, taková děura. No, já jsem si tam chtěl udělat asfaltový plácek, takže se ta děura docela hodí. Mám trochu ušetřený práce. Pic, kebule. Takže rozsvícená motorka. Mě hapruje nahrávání. A tak to nepůjde skrz frame. Pejsek už doštěkal. Wow, on ani není vidět skoro. Další, prosím. T
Так. Тут... Йо! Водне. Ještě mrtvej nebo není? Teď už je. Další! No tak nevím, no, mně připadá, že ta první horda byla horší, jak tahle ta druhá. Nuda. Nuda. Hele! Tam z někoho vypadla lopata normálně. To je dobrý. Škoda, že tam nezůstane ležet. To moc nepřibližuje. Lehní, tak ještě jednu mezi oči. No, budu rád, když se trefím do hlavy. Lež, vole! Tak, vidíš. Tak je to správné. Ještě jednu. Ale jak to, že ze zhora padaly mrtvoly, z toho jsem teda jelen. Ty už jsi taky. Hele, baťuška, kolik je? Půl jedný. Jo, hezky ze zadu do týla. Stůj, čuzo, blondětá. Myslíš ty z toho strip baru? Ale tady žádný není, ale ve hře teda je, no. Hej, nerozbit ten batoh. Výborně, další. Další hapfánek. Docela jste zabrali ty spajky teda. Slyším bouchání. Kope trošku. Tak. No, trošku jinak jsem si představil tuhle hordu teda dnešní, no. Dechní hajzle. Debil. Hele, tamhle blonska. Stůj ty! Ano. Vše po ní? Po něm už je taky, paráda. Level 41, už hezky. O to se nějak nesnažím. A další svinucha. Co děláš? Nerozebírej ty mrtvoly. Zběhají celou noc, no, až do rána. Půl druhý.
Готово. Hele, další baťohář. Tak. Co? Ani jsem po něm nepifnul, ale po něm. Řekni hajzle. Ani jsem se ho nedotkl. Co to bylo? Z nějaký fešák padal ze zhora. Hele, železo. Hele, mrtvola. Ty vole, to mě voser. Co se to tam na vrchu děje? Je to nějaký začarovaný. Už je ráno. Hele, tam něco se spítilo. Co to tam máte, kurňa? Já to chci. 2 hodiny, to zmizí, to je škoda. Nejsem blázen, abych lez dolů. Cipni už. Dobře to tam zapích hlavou mezi spajky. Jsem po baťuškářovi schválně nestřílel. A on si tam klidně chcípne sám. Kam se ploužíš, ty šmejde? Hi. Hele. Pasach? Jo, hele. Nomád. Tak. Další, prosím. Hele. Tamhle taky. Ty vole, to je fakticky nějaký prastrašidelný. Ty vole, já už se mám spát. A teď nikde nikoho nevidím. Frame sem asi nepoložím. No, už to zmizelo, do prdele. Motorka si klidně zhasne, čuza. Prodávají z nich věci. Nic zázračného, jinak jsem teda nich nenašel. To jsem obral. Hunted. Ještě někdo přijde asi. Já čekám. Hele, už je skoro kaput.
si musím udělat novou. Nebo jsem ji už udělal, ne? Dvě lepidla. Lepidla jsem dál dělat. Koho slyším? Oni chcípnu sami od sebe. Jo, moment, oni asi jak jdou ze zhora, udeří se, umřou, pak padají dolů těla. Ký dobrý. Fuj! Selek. Čapnu motorku a půjdu se teda podívat na druhou stranu. Ještě půl minutky. Ale ta motorka mě teda sere, proč to dělá? Když jsem chtěl to. No, ale to bych měl už dát do nového dílu, ne? No tohle. Zlikviduju. Nabijem. Počkej, tadyhle to mám. Dobrý. Takže ta motorka mi nějak hapruje s nahráváním, a jakmile zapnu nahrávání. Ježiš, co jsem to zase sebral. Tak přestane svítit. Jsem teda zvědavý na vrchu na ty silnici, co tam bude. Ještě moc vidět není. Hele, zapomněla jsi přijít, ne? Zapomněla jsi přijít. Ještě jeden zapomenutý. Co máš? Si strčíš kam. Kde jsem? Ještě kus. Tak. Takže oni asi běhali odsaď. A tady mě padali dolů. Že tam ty neoberu teda. Tyjo, to je ale pořádná výška. A tamhle to ještě větší. Fúha. A ještě jsem se chtěl podívat, co to zase bylo. Hlavně abych zatočila nedopad jak minule, že jsem slítnul z motorky, s motorkou tadyhle z toho a bylo po mně. Jsem zvědavý, co tady najdu. Takže mě přišlo, že se ke mně chtějí odsaď tam dostat. Ale nikde žádnou díru. Tamhle nějaká díra. Jestli není ode mě, ale. A tamhle je ten palec, ten je dost dobrý teda.
Ale jinak tady teda, že by u země byla nějaká džuzna vykopaná, nevidím. Kolik mám frameů? 12. Podíváme se do pařezu. No, tak. Když se oblíknu, fajn. Máme dost nábojnic. Brýle na noční vidění a to je asi tak všechno, co tady můžu použít. Jsem kopal já nebo zombíci? Asi já. Jo, já jsem tady lovil ten nitrát. Nakonec jsem zjistil, že někde úplně jinde. A taky ode mě tuším. Jo. Nic není. Tak jo, pro tento díl z noční nudný hordy by to bylo... Ty vole, zas... Ty hrozný zvuky. Počkáme na finál a budu muset začít znovu. Doufám, že najdu něco tak pěkného jako tady. Začátek je teda dost těžký. No a tady je spousta nitrátu. Tady je nitrát a tamhle ve spáleném uhlíčko, tak jo. Že ty dobytky tady rozeberu. To je nějaký Braille, kovbojský boty nechcem. Tohle taky nechci, ty Braille si vemu. Moment, tady jsem taky ještě nevybral. No, to si nech. Au! Jsem se píchl o trn. Tak. Uklizeno. Tady se vzal i železo. Hele, ale je tam furt. Že bych si tam vylez. Ale to už uvidíme v příštím díle, takže mějte se a čus bus.